Takže čau párci, já vás zdravím u novýho dílu Párci na tripu. Je to po delší době, sbírali jsme trošičku jako zkušenosti a takhle a mám pro vás i zároveň plno novinek. Jede s náma tadyhle auto, tady Vláďa vlastník, jo. A teďko dodělává tady nějaký úpravy. Já už teda téčko mám připravený, všechno jako v pohodě. Jedeme i teda jiná posádka, už nejedeme s Vendulkou, jede se mnou Michal Chlouba, který vlastně to bude natáčet nějakým způsobem, takhle budeme s tím pomáhat. A kluci si to s náma jedou užít. A vlastně mají k dispozici tadyhle to auto pěkný. Je to Transit NK2 od Westfalie. A taky, co jsme udělali za update, tak máme nějaký opatření oproti minule. Máme tady trošičku hafánka, který s náma jede, a myslím si, že už by to mohlo dopadnout trošku líp než minule. Snad se nic nestane a nic nám nebude chybět. Nám se nic nestane, no, asi. Takže takhle, jinak trošku sochařství tady probíhá a my vyjíždíme zítra ráno v 9 hodin směr Praha, potom tábor, nějaký Česko dáme a přihlásíme se vám zítra. Dobré ráno, dobrý den, teďko nás tady málem zabili na silnici. Nicméně máme 28. září a my se vydáváme teda na druhou část Párci na tripu. Kluci bohužel s náma nejedou teda, nejsou ještě za náma, ale snad opraví auto, měl nějaký problém s elektrikou, tak snad to vyřešejí, vzhledem k tomu, že je svátek, tak to nebude úplně nic moc jednoduchýho. My teďko teda jedeme do Prahy, tam na ně počkáme, pojedeme asi ten lom Velká Amerika, tam jsem nikdy nebyl, takže se pojedeme koupit a potom si to prostě užijeme snad společně už, že nás doženou a jedeme směr tábor potom, takže to je jenom takový nastínění toho, kam se vydáváme dneska. Tak my už jsme teda tady u lomu Amerika, jdeme se kouknout za chvilku, zaparkovali jsme takhle krásně s klukama jako vedle sebe, kluci už jsou tady, mají funkční auto, že jo, protože bude hodně jako. No a my se vydáme teda tamhle nikam a myslím si, že to bude zajímavý, tamhle nikam takhle půjdem a bude to zajímavý, doufám teda. Tak, my už jsme si to teda prošli, je to jako opravdu hezký a teďko jsme říkali zrovna, že jsme to vychytali i s těma barvama na těch stromech, jo. Takže myslím si, že následující 14 dní bude fakt zajímavých a hezkých jako na fotky, na video, že se vám na to bude dobře koukat, plus ještě Míša tady teda to má zvládlý s kamerou, takže to bude zase o něco trošku jináčí, než to bylo a jsem na to opravdu zvědavý, jinak teďko mi budeme odjíždět z Prahy a pojedeme směr tábor za vlastně martinesnomadem.cz, kde přespíme, uděláme si nějaký oheň. No a potom další den se vydáme dál na cestu. Tak, my jsme dorazili teda do tábora, čekáme na Martina, až nám ukáže cestu, kudy, na nějaký spot, kde budeme spát. Uděláme si tam oheň a takhle. Teďko jsme tady teda trošku zjistili, že pán si koupil novou bundu, asi tak před, já nevím, jak je to dlouho, 2 dny, no, a už jí mám špinavou od voleje, takže velice jako dobrá zpráva a jsme zatím na cestě pár hodin, takže jsem zvědavý, jak to bude probíhat ještě dál, protože to bude ještě zajímavý určitě. Takže teďko tady počkáme, no a potom si opečeme burštíka konečně, protože už máme všichni hlad.
Tak, Martin nás teda vyzved a jeli jsme jednou cestou vlastně tam, kde máme přespat, akorát tam byl rozkopaný most, takže to nějakým způsobem nevyšlo, že tam se to nedá obět, tak musíme jít přes Soběsla. No a snad se tam dostaneme. Jinak, ještě jsem vám chtěl říct, že jsme založili pár dní zpátky Instagram novej, Párci na tripu. No jak to slyšíte dohromady, tak kdo z vás jako to ještě nesleduje, tak tam šupejte, my to tam budeme sypat oba dva, protože co říká, dává všechny fotky na můj osobní Facebook, teda Facebook, Instagram. Jako nebudu, i od, jako Michal si fotí svoje a tady to taky dobrý to jako nějak tak spojit, takže jsme se rozhodli tady pro to. No a čekáme zajímavý posty a my se snad jako tam dneska dostaneme. Teda jako tady už další dny, ale rozhodli jsme se teda, že spojíme vlastně dva dny do jednoho, protože po tom Česku to není úplně jako takový záživný, protože nejedeme pro nějak, po nějakých zajímavých místech, takže přesuneme se do Rakouska dneska. A to spojíme do jednoho videoblogu, přespali jsme teda tady u Čárise. No, takže děkujeme Čárisovi za přespání tady na jeho pozemku. Aha. Teďko jsme teda dotočili ještě s Martinem vlastně nějakou exkurzi našich aut a vyrážíme směrem Rakousko. Ale ještě Michal si musí koupit nový spacák, protože mu byla večer zima. A zahřívat se sami nebude už. Tak ještě jsme nevyrazili a už tady máme první opravy. Krásně, tady naftíčka nám teče. Má dvakrát takovou spotřebu teď. No jo, MacGyver no. Tak my jsme tady zastavili v Decathlonu s tím, že kluci si tady koupí nějaký věci. Mají tady docela hodně dobrý takovýhle jako blbosti. Tady to třeba nevím na co je, ale taky talířek. A jak můžete slyšet, tak jsme jako všichni docela nachcípaný, tyvo. Takže to bude docela ještě jako zajímavý. Hnedka druhý den, co jsme vyjeli na cestu, tak jsme všichni nachcípaný. No tak uvidíme, no. Tak snad tady něco seženem a bude to dobré. Takže všichni jsme si vybrali termotriko takový, protože když jsme spali dneska s tím rozepnutým jakoby, nebo s tím stanem, tak nám byla docela zima. Takže jsme si vzali takovýhle roláky teplý, tak uvidíme, jestli to bude OK, mělo by být. Na hranicích, kontrolované, drogová. Tak, právě jsme v Lincu, nebo v Linci, projíždíme přímo centrem města, protože nechceme platit dálnice, opět. No a už to máme jenom 71 km na Atrz, takže myslím si, že to bude parádička. Počasí nám přeje, teď musím tady do dalšího kruhu. Tak, správně, jedeme a bude to krásný. Tak už jsme tady. Atrz, jako jsme tady byli s mojí vendulkou, tak přijíždíme po stejné cestě, akorát nevím, kde to zapíchneme, najdeme nějaký město, ne město, ale místo, znáš to. No a uvidíme, no, protože do toho kempu, kde jsme byli my,
tak tam bych už nerad chodil. Nebo bylo to tam dobrý, ale zase 20 Eček prostě vyhodit jenom takhle se úplně nechce, ale měl by tady být nějaký free spot. Koukám se na park Fortnite, teď jsem si vzpomněl. A tam by se to dalo, to bylo takový veřejný parkoviště. Už jsme teda na místě. V létě, tady je celý parkoviště takhle. A to bylo úplně, ale úplně plný. A tady byly stany, to si pamatuju. Jsme tady s Vendulkou jako hledali místo. A tady jsme se sem nevešli, protože jsme našli tamto u té vody. No a teďko tady jsme krásně u vody už. Jdeme námhle na molo. A jsem na to zvědav, jak to bude vypadat. Bude to skvělý, si myslím. Udělali jsme si teda krátkou takovou session a teďko asi půjdeme k autům, dáme si něco k jídlu. No a zítra uvidíme, kam budeme mířit, ještě si to tady asi projdeme, tady je taková jedna vyhlídka. Nevím, jestli se tam dostaneme. Tady kluci jdou prozkoumávat tamhle kadiboudy, převlíkárnu. Je to tady vyloženě fakt jako hodně hezký, jak tady není tolik lidí. Hrozně se mi to líbí třeba tady jako takovýhle stromeček pod tím. Lavička, fakt jako hezký. Já jsem si vzal novej roláček tady, protože mi byla ziminka trošku. A chystáme si udělat něco k jídlu teda, jo. My tady budeme takhle o toustíčkách. Krásně. Tybečko tady máme, doufám, že nás tady odsek nevyženou. A kluci tady jedou kuře na paprice. Krásně jako. Co, jak to jede? Voní to. Suprově, už to bude. Já mám teda rýmu a cítím to úplně jako nádherně, jo. Když byste taky cítili, tady páni jsou kuchaři, jo. Opravdu skvělý. Takže my tady jdeme na chudej toast, my si necháváme vlastně nějaký věci na vaření až na další dny. Takže dneska se spokojíme s toastem, aby jsme sdělali tohleto, aby se nám to neskazilo a ono to bude pěkný. Takže všichni jste se ptali, jak si děláme jídlo a takhle, takže dneska volíme sendviče podle Danči. Przgo tam. Tyvo, ten nejede, hele, ten je ostrej. Když nemáte rajče, tak tam jde limetku. No, sendviče podle Danči jsou hotový. Tak můžeme se jít najíst. Takže máme tady nějaký 19.37. Udělali jsme si to tady opravdu hezky, jak jsem říkal. Máme tady konec večera, no a dneska jsme teda plánovali nějakým způsobem jenom fakt narychlo, kam pojedeme zítra. Mně spíš to možná vypadá Leogang anebo Hallstatt, to se ještě rozhodneme, protože na Leogangu bychom si měli půjčit kola, trošičku si něco sjet. Ještě uvidíme, samozřejmě jste si mohli všimnout mého saténového toho roláčku. No a jenom já bych se s vámi teda chtěl asi rozloučit tady pro to video, bylo to vlastně video ze dvou dnů, dát si nějaký pivo, tady vodu. A no, vidíme se u dalšího videa, takže mějte se hezky, nezapomeňte sledovat Párci na tripu a bílou orchidej, takže mějte se hezky, ahoj. Tak teď jsem zakokota, že to nemůžu otevřít.